Dobrý den, jménem žáků všech. Jménem všech zúčastněných žáků. Pardon. Jménem všech zúčastněných žáků základní školy Mlýnské Mohelnice vás zde opět srdečně vítám a doufám, že si prezentaci užijete stejně jako my. Dovolte mi představit náš tým Tomáše Kováře, Nelu Palouškovou, Mojmíru Šinclovou, Zuzanu Novodalovou a Adama Uhrbáška. Děkujeme, můžeme začít. Pan Luděk Štypl je podle nás velice zajímavá osobnost z našeho blízkého okolí. V době, kdy byl Luděk ještě malý, jeho tatínek pracoval jako lesník a vypomáhal partizánům. Měl pouze staršího bratra Stěrada, který se později stal mohelnickým kronikářem. Vinou tehdejšího režimu si pan Luděk v dětství prožil mnoho obav o sebe a svoji rodinu. Na střední škole začal přemýšlet o odchodu za železnou oponu. Po příchodu sovětských vojsk se definitivně rozhodl odejít. Pan Štypl měl přítele, který již odešel do zahraničí a rozhodl se s ním setkat v Rumunsku. Při setkání ho Josef přesvědčil, aby jel s ním do Kanady a pomohl. Na neštěstí se při prvním uskutečněném pokusu o útěk v Jugoslávii se svým přítelem těsně minul, když recepční jeho kamarádu Josefovi zatajila, že Luděk byl už v hotelu ubytován. A tato maličkost zhatila celou jejich cestu. A dokonce se jeho kamarád Josef urazil, jelikož si myslel, že se pan Štypl o odchod ani nepokusil. Druhý útěk skončil také nezdarem. Ale díky tomu, že se rodina pokaždé z dovolené vrátila, získali určitou důvěru u úřadu a ty jim poté dovolili vycestovat až do Rakouska, kde se poté ocitli v utečeneckém táboře. Z Rakouska pan Štypl poslal svému kamarádovi do Kanady pohlednici, na které stálo, myslel jsem to vážně, jsem v Rakousku, jedu do Austrálie. V závěti mu přišel dopis od kamaráda z Kanady, že do žádné Austrálie jezdit nemá a má přijet za ním do Kanady. Tam mu jeho přítel Josef vypomohl s ubytováním a začal navštěvovat jazykové kurzy, kde s rodinou získali i spoustu přátel. V Kanadě také vystřídal mnoho zaměstnání. Po revoluci se pan Štypl vrátil do České republiky. Později zkontaktoval jeho přítel z Kanady, doktor Stanton, který ho požádal o prohlídku Česka. Při této příležitosti, krom jiného, navštívili i židovský hřbitov v Hošticích. Doktor Stanton přivedl pana Luďka k myšlence tyto myšlenky a hroby nějakým způsobem zachovat. Později pana Luďka Štypla napadlo tyto hroby nafotit tak, aby byly čitelné, a poté tyto fotografie uložit, čímž by předešel jejich zapomenutí. Tímto způsobem se dostal k židovské tématice a začal se zabývat příběhy Židů, jenž za druhé světové války přišli o rodinu či přátele a stal se spoluzakladatelem občanského sdružení Respekt a tolerance. Dnes pořádá přednášky pro celou řadu škol a snaží se dostat do dětí historii 20. století. Jeho cílem je zdokumentovat informace z paměti lidí, kteří něco prožili. A myslíme si, že tato práce je zároveň velice podobná cíli, který má projekt Příběhy našich sousedů. Také souhlasíme s jeho myšlenkou, která zní takhle. Je sice chválihodné, že děti na základních školách ví hodně o husitských válkách nebo pyramidách, ale neví ani, kdy skončila druhá světová válka. Děkuji. Pana Luďka Štypla jsme poznali jako člověka, který se odvážil postavit nesvobodě a strachu. Narodil se v roce 1949. Dětství prožil s bratrem Stíradem a rodiči v Myslivně na Stříteži, blízko Mohelnice. Tatínek, správce polesí, před syny otevřeně mluvil o svém postoji k politické situaci 50. let. Luděk v této době prožil první pocity strachu o rodinu. My jsme včera poslouchali rádio večer, Svobodnou Evropu, tak já se jdu podívat, jestli náhodou neuvidím ve včerstvém sněhu stopy, že tam někdo byl, aby se ujistil, že tam někdo nebyl a asi teda je to dobré. Tak jsem tam šel, nic tam nebyl, tam se vrátil domů, za hodinu přišel otec a byl prostě úplně bledý a říkal, tak je to v Prčicích, je zlé, už jdou po nás. Tak teďka já jsem prostě málem umřel a maminka se optala, jak to úplně, jak to slyšel.
Říkám, já jsem viděl u okna stopy. Někdo byl pod oknem a snad poslouchal. Říkám, jsem si uvědomil, že vlastně on se lekl těch mojich stop. Po studiích na střední průmyslové škole v Mohelnici založil rodinu a vystřídal několik zaměstnání. V roce 1968 ho velmi zasáhl příchod sovětských vojsk. Jako památkář zámku v Bruntále zažíval bezmoc ve chvíli, kdy si vojáci mohli s památkami i přírodou dělat, co se jim zlíbilo. V tomto období se společně s rodinou rozhodl pro emigraci. V roce 1979 se po několika pokusech ocitl s manželkou a dvěma dětmi v uprchlickém táboře v Rakousku. Odtud s pomocí přítele Josefa odjeli na dlouhých 20 let do Kanady. Pracoval jako písmomalíř, kurátor a restaurátor muzea. Přednášel na univerzitě v Waterloo. Přicházely chvíle, kdy chyběly drobnosti známé z domova. A nám ten kapr chyběl, tak vzpomínám si, že na jedné Vánoce jsem jel 100 km zimně po dálnici do Toronto, kde byl takový market nebo trh, kde byly všechny možné národnosti a tam někdo říkal, že tam mají stánky Poláci a Portugalci a že ti o těch Vánocích kapry bývají, taky je měli, takže asi 100 km zpátky a měli jsme kapra. Po návratu do Čech ho náhoda přivedla k osudům židovských rodin za druhé světové války. S americkým přítelem, doktorem Stentnem, navštívili židovský hřbitov v Lošticích. Zde vznikla myšlenka, že za každým náhrobkem se skrývá příběh skutečných lidí a že stále žijí ve vyprávění pamětníků. Ty lidé mě potom přinesli dopisy, přinesli mě fotografie, kde jsou spolu hrají třeba ten fotbal nebo ze školy nebo v sokolském cvičení. A já jsem si uvědomil, že ti lidé ale jsou 80-90 roku a že když to teďka nepodchytí, takže to všechno zmizí. V roce 2004 vzniklo zásluhou pana Štypla občanské sdružení Respekt a tolerance. Postupně zdokumentoval osudy řady židovských rodin Mohelnická a Loštická. Pořádá výstavy a besedy pro školy s jednoduchou a jasnou myšlenkou. Že jsou mezi námi lidé, kteří seděli 9 roků ve škole a neví, kdy skončila druhá světová válka. Neví vůbec nic o dějinách 20. století, ví hodně třeba o křižáckých výpravách nebo o egyptských pyramidách, což je chvályhodné, ale mnohem důležitější pro jejich život, pro jejich orientaci, pro budoucnost vůbec naší země, aby znali dějiny 20. století.